Jedem. To smrkáš hůlej, jo? Ještě jednou. Humli, dělá ještě jednou. Ne, udělej něco jiného, udělej Suzuki. Udělej Suzuki, čum, čum, čum. Luče, čum. Ještě něco udělej. Udělej třeba traktora. Tak udělej třeba, když nabouráš auto. Udělej vrtulník jako těch Simpsonových. Jo, jasně. Udělej, když jedeš na motorce, jako zálehu, na zálehu. A víš, co to je zále? A spadneš. Udělej traktora jako... Zkus to. Helikoptéru jako v Simpsonovi. Hej, nebo udělej třeba, když přejedeš třeba slepici autem, nebo traktorem, když přejedeš. Hele, čum. Hele. To nějak dělá. Čum. Ještě jednou přejedeš slepici. Teďka přejedeš člověka. Teďka nabouráš do kamiona. Udělej Humeše. Ještě něco udělej pěknýho, pořádně něco. Hele, tak třeba to. Udělej, jak zvedáš třeba motorku na zadní, jedeš po zadní kole. Jedeš rovně a pak ji vyhrbíš, dělej. A pak na přední kolo. Takový casting, ne? Červená, ne? Ale ty neřadíš, jo? Ty nemačkáš spojku. Hele, udělej, když startuješ třeba dachla, nebo jako motorku a nejde to nastartovat a fakt s tím flákneš. Jo, když chytneš rapla. A když jsi s ní nepláknu, když jsi s ní nepláknu s tou motorkou. Jak zruchalý, vole. Ještě něco udělej třeba. Když se s někým pereš, udělej. Co je? Ho. Udělej Jackie Chana. Hele, tak udělej třeba Michaela Jacksona. Hej, udělej něco pěkného, pořádně něco, nějaký masakr udělej. Cože? Ještě jednou, repete ty krávo. Ukáž Michaela Jacksona ještě jednou. Udělej Boba Marleyho. Hele, ukáž ještě motorku, koupil si teďka novou, tam ten si prodal ten sráč. Máš už na elektriku startování. Ukáž mu čo? A na zadní. A to je za obsah. Kdyby si flákla kevku. A na zadek.
To jako ukázka stačilo. Třída je vytelemená, paní učitelka je na prášky. Luča se směje, má vzadu toho Spidermana. A co já, no, nic. Pej, Ďumli.